Dávej pozor, teďka jsem trošičku tady víc na bok. Kola si tady nemusíte brát, aby nám zatím nepřekáželi, protože ukážeme vám, ale abyste předem věděli, co vás čeká, jo? Teďkom dvě děti vám to předvedou, jak se pojede, takže pojďte všichni ještě víc ke mně. Na čas je to jízda zručnosti. Tak, teď se dívejte pozor, kolem kuželu. Převezmete kelímek s vodou. Tak, a pozor, budeš vyjíždět ven z té osmičky. Kelímek si připrav, jestli to zvládneš jednou rukou. Malé děti samozřejmě, které nezvládnou, nic se neděje vůbec, nic se neděje. Dobře, a pozor, a jsme v cíli, výborně, zatleskáme. Jo. Je to se. Z dopravního prostředku. No pojď. Výborně, výborně. Jedem, jedem. Vydrž! Neže nám ho vyklopíš někde. Jo? Štěpánka.
We
Točíme doleva pomaličku a do cíle. Šup, zapeš, šupen, hop, hop, jeď. Tak točíme doleva, 39, točíme. Jeď, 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 točíš doleva. Výborně, pomaličku. Tak, pomaličku a doleva. Tak, doleva. Šlapej. Tak, točíme doleva. Doleva, točíme doleva. Výborně a šlapneme na to. Tak, doleva a do cíle. To je poslední? Hit!
Thank you.